Trénink prostě miluju. Produkuje zdravé endorfiny, podporuje sebevědomí a působí preventivně proti depresi. Dneska seš dobrá holka. Fuj, ta je ale spocená. Jak takhle může vůbec vyjít mezi lidi? To fakt nepochopím. Nazdár, fešáku. Tobě to dneska ale sluší. Jenom trošku upravit. Tak. A je to. A to je co? Nenech si tím zkazit chuť. Delikatesa. Vychutnat si každičké sousto. Pane bože, jak jenom může takhle žrát? Vždyť to je nechucený a sprostý. Nenávidím tlustý lidi.